Že hola hola, já jsem Xena, já vás vítám, tady to v Razary Brawl Stars. Dneska budeme pušovat Shellynu na 15. A tady dneska jsem u hosta, jmenuje se Myšu, Zmiš, pozdravečný, ahoj. Yes. Rozhodl jsem se, že začnu natáčet Brawl Stars, protože mě to baví, vás to bude bavit. Dejte like, odběr, sdělejte video a pojďme na video. Ale můžu mě nechat, já to tryhardím, sestro. Chci svůj život, to prostě nejde. Můžete mě jednou nechat, to už je podruhý, můj druhý pokus. A vždycky mi sem někdo vleze. Aha. Ale já bych šel doleva nahoru, pojdem doleva nahoru. Ty vole. On mě neví, počkej, já zkusím ho překvapit. Já jsem zkusil, nebo počkej, já se půjdu takhle sem. No už. Bacha, Eggard. Dík. O, kurva. A, trošku špatně, tu gadgetu. Výborně, nice. Nice. Nice, výborně, showdown, let's go. Nice. Nice, a to dáš, ne? Dáš ho? Nice, pokčem. Ne, kámo, neprovokuj. Proč ne? No tyhle, protože pak cípnám. Ale... Já ti pak zase budu muset zachraňovat. Tady je Shellyna, jsem ti ukázal. Dáš jí, že jo? Let's go. Ona mi dala útinu, nebo jsem se to nevšiml? Fuck. No, já to nevím. Počkej, on mě neví, on mě neví. Proč? Já jdu pryč s Bohem, měj se tam pěkně. Nice, jsem mrtvá, a pojď pušnout tu, tady tu rosunu. Nechý bejt? Ne. Počkej, ona je vlastně sama, že? No, já jsem jí zabil teammate, no, nice, a výborně. Dobře. Nice, výborně. Dobře, já to ještě umím, nejsem tak špatný. Jsem jakoby teď, a mají sandwich, a mají sandwich, boom. Vůbec netuší. Tady to rozbi, oh fuck, to jsem neměl dělat. Jo, super, já jsem se tam healoval v pozadí. A já jsem si vybil celý tým, let's go, to je dobrý, 12. Já teďka potřebuji výhru a mám rank 19. Ok, nice. Teba pomoc. Nice, dobrý. Ty vole, teď tady to bylo krásný. Duo gameplay, krásný kámo. Tady je Jessinka. Když jsem měl stareček, tak jsem tam investoval se do Jessinky 240 korun. Fuck, já mám pink. Ne. Nice. No prdele kámo, já jsem z těch tam na to ult. Oh fuck. Oh! No dobrý, já žiju ještě jakoby. Ty vole, tak tam pokrává jinačí damage. A jo, ty vole. Zabijte ho, nice. Nechoďte po nás, vydeš do ranti. Musí ho dorazit. Chcípni. Nice, oni tady sunají toho Broka, žiješ? Ne, já sunám toho Broka. Nice, pokčemp lidi, pokčemp. Tak víte co, dělám takový menší opening, mám tady Brawl Box, Big Box a Mega Box, co tady máme? Dobře, nic. Hele, Big Box, tam už je trošku větší šance, pojď. Ne, jsou úplně stejný šance. To je stejná šance, jsme zkazodě si. A Mega Box, šance. Pojď. Se schválně podívám. Šestka let, počkej, dvě věci svítěj, pojď. Gadgeta a pojď Brawlera, prosím. Poko loko, tvůj poky ty to loko. Jakob jsem se doholeně. Au. Poko. Můžeš rozbít čestky. Co tady budu krejt. No super. Vůbec nechci psám já, hele. Je to všechno pod kontrolou. Tak bum, odcházíme. A už je Bibi. Nech Bibinu. Bibina, ta by mě sundala. To je taková Bibina. Já ti musím pomoct, že? Ha? Ježiš, já tu Shellynu jsem zabil. Co to je? Co to je? Jsem si říkal, co se zabrala, že to je 8-bit plus... Že to je 8-bit a ten... A Frank jednom, říkám, co to... Tak je tady sundám, naprosto bez problému. A mám tady Finn, kámo. Toto vystřenil, to musím restartovat. Proč? Já zase ovolím přepnu během hry na data. Nevadí. A to hraju. Za mě robot? To bych nedělal. Takže to debilní, ty vole. Ježiš, to zkouší. No. Hele, žiju, jo? Máš 3 powerpointy, nevíš, tak se nestěžuj. Ty vole, kolik tam toho je? Oh, tak... Nice! Pokčem, dámy a pánové. Hele, chceš dát 15, nebo nám bude stačit 14. 14. Tak jo, kolik bude originální, víš co? Když pušuje tak na ten novej rank a já prostě pušu na 14. To víc tebou nedá. Já tak budeš originální, že pušeš jen na 14. Udělám clickbait, že jsme pušli na 20, ne na 15. Ale padnu ti poko, že jo? No jasně, nepad mi Leon, ale po Kenzi. Kam jsi zase emigroval? Tam jsme dali win! Tady to už bude rozhodně poslední hra tady, ať dáme vy, nedáme, tak prostě to bude. Doufám, že jste to video užili, že vás to bude bavit, protože mi to určitě baví. Hochu, pojď to třetí místo dát.
Je. A jest dobrý? Jo, shit. Mám zkusit pushnout. No, vůbec. Kam ti to ve středu? Nechoď k němu. Nita tady to dostane bídu. Nice, pojď tam, kdo pushnete, dáme do sandviče. Nedáme, nevadí. Stává se. Ale proč mám ping? Co jsem... Pojď, to sundáme. Ještě jeden, někdo má teammatea. Asi Tiki tak bude jít teammate. Ne. Já mám hrozně ping. No, pardon, já jsem ti tam chtěl vzít ty power cube. Ale máme to, třetí místo. Jo, druhý místo dokonce. Teď zkusím ještě. Ještě první. Ještě to zkusím. Ne, tak neskusím, tady Karl. Jedna. Zkusíš. Yes, Pog Champ. Pog Champ, ještě jsme dali win. Let's go. Pušovaná Shelly na 14 je tam. Let's go. Takže vám děkuji, že jste konečně tady video z Brawl Stars. Počkej. Ale to je za trest. Tak doufám, že se vám tohle shit video z Brawl Stars líbilo. Napište do komentů, jestli byste chtěli. Úplně dejte like, odběr a adios amigos. Čau. Yes.